Ahoj, já jsem Xtero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Aby si tento kanál zachoval trošku své diverzity, no zachoval, on ji doposud moc neměl, tak aby získal trošku diverzitu, co se týče tanků, které jsou na kanále uváděny, tak tentokrát to bude replay s tankem T25/2, tier 7, americký TDčko, hrající na mapě Himmelsdorf, včetně s Kubou, který řídí Drákulu. Tento tank jsem si zakoupil zpátky, abych si dodělal tu E4, už mi chybí jenom 3 desítky, E3, E4 a Hvězda smrti a už je chci mít konečně hotový, takže teď začala taková delší epizoda mého World of Tanks života a to je dodělat si 3 nejnudnější linie, protože tam jsou pomalý tanky. Jak uvidíte, tak tento stroj se dá hrát velmi agresivně, nebo aspoň já ho hraju velmi agresivně. Dal jsem si sem takřka do flankovací pozice a teďka tady nabiju adrenalin a budu ničit toho Panthera. Tento stroj má zajímavý 90mm dělo, který podobně dělá na T20, s tím, že nabíjí ale fakt hodně rychle. Vidíte, že s adrenalinem nabíjím tuším 3,9 tam je a to je s alfou 225, kdyby adrenalin trval celou minutu, tak je to přes 3500 DPM, což je na tier 7 opravdu hodně. Má to jedno z největších DPMek na týru, minimálně mezi sedmičkovýma TDčkama. Tady se mi něco dingnul, tento stroj není úplný papír jako Hellcat, ale zas to není žádný prototyp, což je osmička, následující po tomto stroji. Tady se povede pěkná rána do té 150, který zničím jak pásy, tak motor a ještě k tomu zapálím, takže super. No a teďka se tady přestřelu s tím Pantherem. Ještě jsem zkoušel ránu do toho SUčka, což se bohužel nepovedlo. A pořád jsem v podstatě v pozici metka. Hraju to agresivně, já tento stroj hraju jak metko. Vůbec ho nekempím, protože to, že má věž, tak mu umožňuje hrát úplně normálně jako střední tank bez HPček. No, tak teďka tady četař teda zabil krásně toho Drákulu a já se sem teď najdu na tenhle balkónek, protože jsem věděl o té IS-2, který jsem dal ráno a okamžitě jsem hned zajel. Tady se řídí Cromwell na záda právě četaři, já jsem na něj řval, že bacha, že tam jede Cromwell. On řekl, že s tím už nemůže nic dělat. Tady dám ještě jednu ránu IS-2, nebo tak jinak, pokusil jsem se. To dělo je přesně, když doměříte, jinak ten gun handling je docela špatný a ten kruh je hodně velký, když jedete. Tady jsem dal jednu ránu Hellcatovi, zapl jsem adrenalin, zkusil jsem ještě druhou, což se bohužel nepovedlo, a to VKčko mě tady narašovalo. Zapálil jsem ho, což byl můj druhý zápal tuto hru, a nyní jsem zkusil dát druhou ránu. Nyní tady píkuju, trošku škoda, že jsem se nechal trefit o toho VKčka, ale zabil jsem toho Hellcata, což bylo dobrý. No a další rána do VKčka. Tady jsem by bylo ideální, aby mě netrefil, bohužel jsem jednu ráno ještě schytal a teďka to je 3, já M25 ještě něco proti té IS-2. Já jsem doufal, že mi teďka ta IS-2 nerozsvítí na proxy, to znamená, že když jste od nepřítele 50 metrů daleko, tak je jedno, jaký překážky mezi váma jsou, protože se spotnete. A to mi vyšlo a proto si teda najíždím té IS-2 na záda. MT-25 je plná, to znamená, že IS-2 jí měla na 3 rány, bohužel teď ji zapála, ještě trošku naramovala. Nicméně ta IS-2 to zahrál celá bídně a spolu s tím Arlem, mnou a tou MT-25 jsme ji udolali. Takže 3500 damage, Ace, High Caliber, Spojenec a Scout, myslím. Ukázka takové, jinak ten tým, já jsem vyžral veškerý damage, pak byl po mě četař a pak to šlo už dolů. Taková bitva zajímavá s tímto velmi podprůměrným tankem, ten stroj není moc dobrý a hodně lidí ho nemá rádo, já to chápu. Fakt jediný, co má, tak je v podstatě to dělo, který má dobrou depresi, dobrý DPM a slušnou penetraci na goldu. Každopádně, jako je tady příjemno si položit o to otázku, je to TDčko nebo metko? No. Záleží na playstyle každého z nás. Každopádně já vám děkuji za sledování tohoto videa. Prostě máte tlačítko odebírat, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, pokud vás zajímají. A kolem máte další 3 videa, na která se můžete podívat. Já jsem Xtero, opět ještě jednou, já vím, že já vám hrozně děkuji, že se mě díváte. Děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.